Takže zdravím všechny lidi u dalšího videa z naší QuantMod série. A dneska jsem tu bohužel bez Lalany, protože se jí nechtěl natáčet. Ale to nevadí, tento čas můžeme využít něčemu supravému. A to je jedna věc, kterou jsem chtěl udělat už hodně dávno. Už hodně dávno, v první epizodě. A to je jít někam jedám z týhle ohavný vesnice. Já myslím, lidi, jenom tak podívejte se na to, jo. Lana si to zase hrála mimo epizodu a vidíte, jak to dopadlo. Hned vám to ukážu. Tak, koukněte se. Prej jeden tobogán nestačil, takže tady postavila rovnou druhej a jakože... Co to sakra? Tak, vylezl jsem nahoru, ale dříve než se tady sklouzneme našeho úžasného tobogánu, co Lalana postavila, tak vám asi dlužím vysvětlení za minulou epizodu, nebo z minulé epizody. Helmu, kterou jsem minule získal, si určitě brzo pořídím. Také si vylepším příkaz, ale já myslím, že bychom s tím vším měli počkat na Lalanu. Tahle epizoda bude prostě... jenom bez příkazů, bez nějakých úkolů, bude to jenom taková doplňová, kdy se budu někam stěhovat. Doufám, že to nevadí. Jestli jo, tak stejně máte smůlu. To je to fakt. No, každopádně, teď se jdem sklouznout. Já to myslím. Chci reklamaci na ten tobogán. Hnusnej tobogán, fuj. Dávám. Minus 10 z 10. Ne. No, každopádně... Panebože, proč tady ten cobblestone? Vidíte to, toto místo prostě už je zmořené, no, vidíte to. To prostě... Po se třesu. Že každopádně, teď bychom měli vybrat naše místo, kam se přestěhujeme a kde postavíme náš úžasný baráček. Oh yeah. Každopádně, půjdeme tady něco najít. Kovárna už je pro mě moc malá. Nevím, jestli teďka kde chci bydlet. Jestli chci bydlet v savaně nebo někde jinde. Nechte mě tu teďka chvíli porozhlednout. Já se tu podívám různě po okolí. A dám vám vědět, až najdu takový pěkný nějaký místečko. Tak jo, dámy a pánové, právě jsem našel to místo, kam se chci přestěhovat. Není to moc daleko od vesničky, ale každopádně je to tu nové a neporušené tobogány. Každopádně. Chci vám teď vysvětlit svůj plán. Tady za mnou vidíte tuhle hlubokou propast. Ano, možná jste uhodli správně. Přesně v ní si chci postavit svůj nový dům. Oh yeah. Co chceš, Lalano? Nic. Koukám se, jak natáčíš. Tak, teď se vrátíme do vesničky pro nějaké suroviny, které jsme natěžili tímto úžasným gigadrillem. A uvidím, co tam mám za zásoby a z čeho si to budu moc postavit. Tak jo, jsem zpátky doma a... pane bože, můj pejsánek je zabuglej v čestě. Nebo se hned tě osvobodíme. Tak, jo, ty přestaň cvakat. Tak, máme tady pár věcí, jož postavíme si ho z hlíny. To je super nápad. Každopádně ne z hlíny, ale no tak nemám moc možností, takže to vypadá, že si ho postavíme asi z cobblestoneu a ze dřeva. Já nevím teďka, jo, já jenom něco tak namítám. Tak jo, jsem si tady postel. A no, tady to dáme všechno vypalovat, to se mi s tím vypálí, s tím, co budu přenášet věci pak. No uvidíme, uvidíme, bude to zajímavé jistě, tak tady dáme crafting, vycraftíme si teda pár pecí. Tak, třeba 8, to je mi jedno. A tak, dáme je třeba sem, je mi to jedno. Stejně odsud to dejdu. Tak jo, všechno se nám tady krásně peče a já jsem teda cobblestone, dřevo a různé takové věcečky a já popravdě vůbec nevím, jak to teďka ještě bude vypadat. Takže to všechno ještě uvidíme popravdě. Já vůbec si nejsem jistý.
Tak, každopádně tam teďka dojdem. A já budu cestovat tam zpátky, tam zpátky, tam zpátky. To bude fakt úžasný. Tak, jsem tady zpátky u naší krásné, jak se tomu říká, průhrvy. Tak, a přesně v ní si postavíme ten náš krásný domeček. Tak jo, ale napadlo mě, že bychom mohli ten cobblestone vypálit. A nám to dřevo? Dám sebou to dřevo. Tak to budu muset si pro nějaký dojít. Tak jo, natěžil jsem si nějaký to dřevo, jak tady můžete vidět. A půjdu teďka tam dolů a vymyslíme, jak to teda postavit. Nemělo by to být nic složitého, protože na takové věci já zase tak nejsem. Myslím, že sakra, tohle asi nebude fungovat. Potřebuji se nějak dostat někam doprostřed. Jakože někde, aby jakoby ten dům lítal, ale ne, ale aby nebyl úplně dole ani úplně nahoře. No chápete, jak to myslím. Tak, jsem tady dole a myslím si, že tady ta výška bude tak akorát pro naší podlahu. A postavíme si tady teda plošinu a to bude jako podlaha pro náš dům. Tím větší dům než je určitě ta kovárna, protože tam se mi určitě, tam se mi moc věcí nevešlo. Tak, tady to dostavíme. Jo, tady pěknou plošinu. Tak, já si myslím, že by se hodilo tady postavit žebřík, abych pokaždý nemusel tady stavět jednoblokovou věž. Tak, tady si takhle postavíme přímo cestu nahoru. A to je krásný žebříček, po kterém se můžeme spustit dolů, kdykoliv budeme... Aha, proto to. Tu plošinu bych možná ještě o něco zvětšil, možná tak o 2-3 bloky na každé straně. Tak jo, já jsem to teďka trošku promyslel a myslím si, že by nebyl vůbec na škodu nechat tu přírodu vygenerovanou Minecraftem, nechat ji trochu být. A prostě to střechu jenom tak zastavit a ty zdi tak a nechat to jakoby takhle udělaný tu střechu, ale přitom se prokopeme tady dál do té zdi a náš dům bude větší než bude z vrchu vypadat. Já myslím, že to je úžasný nápad, co myslíte? What the fuck? Každopádně jdem se na to vrhnout. Netuším, z čeho pořád postavím ten dům. Tak jo, teď si zaběhnu do vesnice pro pár dalších věcí, takže uvidíme se už za chvilku. Tak já jsem zpátky ve vesničce a myslím si, že se nám to všechno krásně dopeklo, přesně tak. Tak jo, to je pěkný, 64 iron od ještě 23, tak to je pěkný, pěkný. Tak, každopádně, myslím, že i zbytek našich surovin, těchto věček si nevšímejte, ty budeme potřebovat až v příští epizodě. Tak, vykraftili jsme si teďka pár torčí a půjdeme teďka na chvíli těžit do dolu, takže uvidíme se tam. Já teďka odstraním zbytečné věci. Tak jo, jdeme do teďka našich už totálně rozkopaných dolů a půjdeme samozřejmě na nějakou tu výšku toto, že by si lava nás taky hrála, o tomhle nevím, jaká je to výška, podíváme se, 13 přesně na diamanty, jo, díky lala, no, tak jo, půjdeme třeba tímto směrem a uvidíme, jestli najdeme nějaký ty diamanty nebo různý ty suroviny. Půjdeme teďka na menší těžební výpravu, aby jsme nakopali nějaké ty suroviny pro náš domeček a zároveň si můžeme podívat po nějakých těch diamantech. A vykoupíme teda tady ten bílej stone, neboli diorit, což já netuším absolutně co je, ale to mi popravdě úplně jedno. A je mi jedno, že vám to je taky jedno, nebo není, to je mi taky jedno. What the fuck? To byla trochu vyšší úroveň. A heleme se. Naše diamanty. OK, taky vykopem. Máme 3 diamanty. Opravdu tady nemá žádného kámoše ještě.
Jenom 3, to je škoda teda. Ale každopádně 3 jsou dobrý. Nějaký diamanty jsou pořád dobrý než žádný diamanty samozřejmě. Tak jo, budeme kopat tady dál někde. A uvidíme, co najdem. Tak, jsem zpátky v našem domě a... Ježmarja, máme tady spoustu věcí, ale tenhle bílej kámen, ten si určitě nechám. A jdeme to taky, samozřejmě úplně všecko si necháme, ale myslím, že jakože pro teďka bychom mohli to použít. A půjdeme zpátky tam k té naší průrvě dostavět náš dům. A ale bych zapomněl, my budeme potřebovat nějaký ten písek. To bude možná problém, budeme muset najít poušť. Nebo tady je někde písek, ale nerad bych si tady rozkopal přírodu. No, každopádně jdeme zpátky k průrvě a jdem dostavět, nebo trošku přestavět náš baráček zatím. Tak jo, tady to takhle dáme si právě ty stěny. Budou takhle dole ze dřeva a nahoře. Tak. Zároveň to bude fungovat jako dobrý ohraničení, koukám. Hlavně se nesmím podkopat, tady byla velká blbost. Každopádně tyhle stěny určitě postavíme z tohohle. Tak. Tak jak to chceme vysoký? Popravdě si nechci lámat hlavu s nějakou těžkou střechou. Prostě uděláme ji placatou. Doufám, že jsem nikoho nesklamal, ale... chci prostě udělat jenom takový jednoduchý větší baráček, který se dá případně zvětšit a to můžeme udělat tak, že se prokopeme tady dál. Což asi nevím, jestli teďka budu dělat. Tak a nahoře dáme toto. To dřevo. Tady, tak. Jop. Krása. Tak, my to samé uděláme na druhé straně. Tak, dostal jsem se až tady ty jeskyni, tu rychle zastavíme, aby nás tady případně neobtěžovali žádný monstra. Tak, takhle to rychle zablokujeme. Dobrý. Jestli to takhle celý obestavíme, uděláme se i střechu z tohohle, já myslím, že jo, proč ne? Bude to taková kostka, ten můj dům. Jo, můj stavitelský co jste čekali? Tak, tady dáme dřevo. Nebo třeba víc surovin, to myslím si, že už je docela jasný. Dochází nám dřevo, jakože nám asi velice brzo dojde. A tenhle ten diorit, nebo co to sakra je, nám taky brzo dojde. Tak, bohužel nám došly suroviny. A tak se budeme muset se vydat na další výpravu za surovinami. Bohužel. Ale každopádně už nám to nezbývá moc a ještě to tady osvětlím, než odejdu. A také budeme teda potřebovat tento diorit, ještě trochu dřeva a tu nejdůležitější přísadu, písek. K čemu písek, to vysvětlím i za chvíli. Každopádně teďka se na to můžeme vrhnout. Takže tady do, au, tady dole to nejdřív osvítíme. Ať tu máme krásné světlo a všechno tady je vidět. Tak, písek tu byl, ale nevím, jestli se bude dostat, tak myslím si, že by to i mohlo stačit. Takže se ho trochu nakopem. Tak, že máme kolik 60 písku, to je úplně ve pohodě, sice tady trošku no, rozkopaný, ale pšt. Tak. Druhá věc, co potřebujeme, je dřevo. Na to si teda tady klidně zajdem. Krása, ještě tady ty dva stromy vedle sebe. No tady je miliarda vedle sebe, ale tady ty prostě pokácíme. A... máme 38, to je úplně akorát. Tak, teď potřebujeme jenom poslední věc. A to je jít natěžit náš bílý kámen. A myslím si, že u naší propasti tam nějaký byl, takže ho tam odtamtud klidně můžeme vzít. Teď jenom, kde je to naše propast. Tak jo, hop, připarkurujem to tady dolů, protože jsem rebel. No a půjdeme tady dolů natěžit nějaký ten diorit. Tak, hop, hop, hop. Už dosvětlíme.
Zdá se, že jsme tu už byli, to je zajímavé. Ale teďka si jako potřebuje tohle. Podívej, kolik to bude, no je tu jehu tu teda dost. Tamhle co je docela dost. Tak zabijeme si tady toho spidera. Rychle. Tak. To by bylo. Můžeme trochu cobblestone, jsme si tady postavili lávku. Sem. Tak. A ano, tady je náš krásný diorit. Všem si vezmeme. Takže kolik ho máme? Máme ho docela dost. Já si myslím, že tyhle suroviny by i mi možná mohly stačit. Tak jo, jsem zpátky v domě. Byl jsem teda těžit diorit, dřevo, uhlí, železo a různý tady ty voloviny. A teďka konečně jsme měli mít dostek surovin na to, aby jsme si dostavili náš baráček, což je úžasné. Tak, ale teďka se přepneme zpátky do normálního modu a potřebujeme pec, i když jsem ji nedávno kreftil dost, tak budeme potřebovat další, protože tamte jsem si zapomněl ve vesničce. Tak jo, teď si máme dvě, tak si třeba rozdělíme a na peč se, jste taky peč, basta fidle. Tak, a to jsme měli. A mezi tím, co se náš sand, který použijeme na sklo, bude pít, můžeme tady dostavět nahoře střechu našeho krásného baráčku. Jestli se to vůbec dá říkat barák, pane Bože. Okraji dávám takhle dřevo, protože proč ne? Kdo nesouhlasí, má smůlu. Tak, teď sem dám takhle, vlastně toto. Doplním to takhle, jop. No, máme střechu hotovou. Tak, teď si zajdem tady dolů a mohl bych i postavit tu podlahu. A taky ty okna. Jestli nějaký šikly, co říkáte? Dáme si nějaký velký. Takhle ty tohle, já takovýhle ultra mega okna. Já jsem taky ultra mega, tak musím mít ultra mega okna. Hop, i do druhého okna. Tak, máme to. Krása. No, už se nám to začíná rýsovat, ten náš domeček krásný. Fuj, ten je hnusný. To se neslyšel. No co, tak, postavíme si tady i naší podlahu samozřejmě. A přemýšlím, jak to všechno vyrobíme. Nebo spíš udělám, jak to udělat tak, abych se nepropadl během 5 sekund tady dolů. Tady na okraje dáme zase dřevo, jako je to na stropě. A pak to dřevo dáme i tady takhle po stěnách a bude to úžasné. To bude totálně superový. No tak, jak. To je náš krásný dům toto. Plně ultra super, co říkáte? No, teďka celý ty stěny vyměníme. Ano, hádejte za co? Taky za ten diorit. Tak jo, no. Já bych řekl, že ten dům začíná být už docela i obyvatelný. Máme strop, máme půdu, nebo máme tu podlahu. To je to slovo, který si myslím, máme okna, stěny. No, už za chvíli to bude i cool. Okay. Tak. Tak,
No to je všechno krásné. Dobře. Já jsem to neměl vůbec takový, to neměl jsem tady. Tak, to teďka musíme nechat, že to jsem neviděl. Tak, Tak, tak teď, to zbývá zase tak, rozkupen. Tak jo, myslím, že to. Tak jo, všechny se mu dá zavit. Možná ty to zase zavit. Tak. Krásný. No jo. Tak, chci mi zase zase kousek. Jo, díky. Až nic se, tak. To lepce vyhnělo. Jo, jo. Já vím, to lepce. Já vím, to lepce. To možná ne, to možná nechtěl, to tak. Ale no, já to zvládíme, já to zvládíme, to zvládíme, to zvládíme. Tak, jo. Tak, to zvládíme, to zvládíme, to zvládíme. Jo, tady. Tak nás je možná. Pojď, to zvládíme. Tak, to zvládíme. Tak, to je krása, musím se zvládíme, tam zvládíme. Je to jedno, jedno to je, zahodím. Tak, hop, tady, si dáme. Taky dřevo, to bylo dřevka, zvládíme, jestli to vyjde. Jedna se měla zpráží, když to Tak, náš domeček už je konečně krásně téměř dostavěný. Ještě to bude chtít malinký upgrade, který už dneska bohužel nestihneme, což ale vůbec nevadí, protože se k tomu jistě někdy zase dostaneme. A teďka, co nás čeká, to je přestěhovat všechny své věci sem do toho tak krásného domečku s výhledem do průrvy a mě zabugovanýho ve skle. Pomoc! On zahrává. Jo. Je to nezajímá, hudá. Tak, už se blížíme zase k naší vesničce s ohyzděnou tobogány a různými dalšími blbostmi. A mně dochází Hunger Bar a tak akorát včas jsem konečně tu. A seberem si teda všechny naše věci. Hejsku, hejsku. Nebuguj se zase v Česce, on se tam už nějak zabydlal asi. Pojď sem. Tady jdu. No, teďka to teda rozstředíme, ještě ten zbytek. Takže já doufám, že se vám dnešní epizoda, bohužel bez Lalany, i tak líbila, že jí dáte like, co je na to? Pokud ne, tak je mi to úplně jedno. A každopádně tenhle dům ještě není hotový, ještě ho budeme párkrát upravovat, pokud si zase najdeme nějaký čas bez Lalany nebo s Lalanou, uvidíme. Ale v příští epizodě bychom se měli to vypravit za další mašinkou. Prostě si tady udělat další mašinku, dalším příkazem. Za Lucky Block a ta mašinka by měla udělat úžasné věci. Ale to si však necháme na příští epizodu.
Moje jméno je teda Smoky, doufám, že se vám tato epizoda líbila. A čau, es!